OK, bro, ještě pokud si neviděl tenhle ten minulý sedmý díl, tak se na něj určitě nezapomeň podívat. Zabil jsem tam Ender Draka, byl jsem v Nedru a v tom Nedru jsem jako několikrát skoro chcípnul. Nevím, jestli to tam mám, ale určitě se na něj nezapomeň podívat. A teď už si užij tohle video, tady máš intro a čus. OK lidi, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku, jak vidíte, budeme hledat jednoduše Entity a budeme huntit elitry, hlavně teda tady dole Lu a jakoby, víte co, abychom měli ten nejlepší armor, co jde, lomeno elitru, víte co. Takže tak, takže my se asi portneme teďka do Entity, teda do Entity, do toho, no jak na ty ostrovy, jestli je teda najdu. Hele, jestli jste, už tady vlastně je naspawnovaných nějak moc. Jestli jste nebyli na streamu na Twitchi, tak smula, ten stream už tam není. Ale, hele, stavil jsem tam ty domky, no aspoň začátek tam byl, jak jsem stavil domky. A bylo tam, jak jsem si scháněl raketky na elitru. Myslím ti, hlavně mi nech nějaký perly, jo. A tohle jsem tam stavil. Já nemám ani jednu. Aha, tak tady máš jednu. Já mám tři, na. Hej, ale víš, že ta Enderman farma by měla fungovat jinak, ale okej, dobrý. To je jedno, spamnujou se tam, nahoře. Jako jo, to dobrý, to se mají takhle spawnovat, ale... že by se tam jako okay, do tý tam... padací... to je jedno. No. Já se tam dostanu. Ale s tou farmou mi když tak pomůžeš, no jako na to. No. Okej, okay. Hele, tak já to jdu asi už hledat. Dámy a pánové, já se vám ozvu, až nějaký najdu, jestli dojdu na ostrov, ať tady nespadnu. Okej, okay, dámy a pánové, já se vám omlouvám, úplně jsem se zapomněl natáčet, ale máme další elitru, tady v lodi jsem, jo. A si ještě s dovolením vezmu tu hlavu, jestli mohu. Tak jo. OK, tohle by bylo všechno zase z toho okýnka. A jo, jdeme hledat dál. OK, dámy a pánové, víte co? Já to odteď budu natáčet. Protože, dámy a pánové, když se podíváme, tak ano, skutečně máme 10 000 bloků, nebo 9 000 v podstatě, jsme uletěli v bloku. A jo, máme 10 000 bloků, uletěno prostě. No, já mám v plánu najít ještě aspoň jednu elitru, ale mám na to poslední stack raketek. Ale tu druhou elitru bych s dovolením když tak dal dole lobby, protože on ještě žádnou nemá. Že? Jo. Takže asi tak. Ale... to bude trošku oříšek prostě nějakou hold ale najít, protože... už nějakou dobu tady prostě lítám a... jo, prostě 11 000 bloků už... no jako 10 000 v podstatě až teďka jsme uletěli. Když nepočítám ty, tu první tisícovku, že jo? Takže tak. No, ok, sorry, že nemluvím moc, ale si koukám, jestli tady fakt někde neuvidím nějakou... nějakou tu Ant City. Chtěl říct Ancient City. No. Ale... já jsem rád, že mám aspoň tu jednu elitru. Hele, ale za chvilku mám zničenou tuto, no to zase půjdu do farmy, já budu farmy toho z toho. Nebo XPčko, jako by bylo. No, chápeš. No. Ale teda žádnou teda...
jako další entity tady nevidím. Za celou dobu jsem našel tři a z toho jsem natočil jenom jednu z toho důvodu, že... že... v těch minulých dvou nebyla loď. A přitom byly obě na to podle mě dost velký. Už mám jenom strašně málo raketek. Doufám, že aspoň jednu tu elitru ještě najdu. Zastavnost teďka nejde ani o tu elitru, jako o ten loot. Jo, protože, jak vidíte, tak loot tam není úplně špatný, jo, takže... Teď jsou jen ty malý ostrovky, teď jsou už velký. Yes! To si děláš srandu. Kámo, když už nějakou najdu, ona nemá, oh shit, ok. Ona nemá reálně tu loď. Ok, beru a... Tak to je... Ok, zdrám. Running. Ok, tak čus. No, až budu doma, tak si udělám nějaký ty apple, golden, jestli teda najdu nějaký zlato. A asi se ještě taky dohýluju. No, každopádně pokud jste neviděli minulý díl, který vyšel včera, pro mě teda ještě nevyšel, když to natáčím. Ale pro vás to vyšlo včera. Se na ně určitě podívejte. No. A poslední tři raketky, kámo. A jestli nic nenajdu, tak jsem skončil tuhle výpravu s jednou jedinou elitrou. No. A asi nic nenajdu, takže... Lomeno home. OK. Já už jsem doma teda. Doladu... nemám. A ještě co, já ti dám tuhle. No. Já stejně mendingu na tom, ale já si nikdy na to. No, ok, dámy a pánové, takže... Teď z tohohle okýnka, možná z celého videa, uvidím, jak dlouhý to je. Je to všechno. A... jo, ahoj.